Zdravím přátelé, pokud používáte aplikaci WhatsApp, tak jste jistě zaznamenali, že od 8. února mění zásady ochrany osobních údajů. A asi taky víte, že WhatsApp patří Facebooku, který ho v roce 2014 koupil. Z pohledu uživatele se ale koupí WhatsAppu zas tak moc nezměnilo. Až doteď jste měli možnost nemít informace o účtu WhatsApp sdílené s Facebookem. To se ale mění a od 8. února o tuto možnost přijdete. WhatsApp totiž bude sbíraná data sdílet se společnostmi Facebooku. Důležité je ale taky zmínit, jaká data bude sdílet a hlavně pro koho to platí. Velké změny se totiž týkají jen uživatelů mimo Evropskou unii. Takže díky za EU, kde se Facebook i WhatsApp musí řídit přísnějšími pravidly pro ochranu osobních údajů. Pokud jste ale mimo Evropskou unii, tak se připravte na to, že WhatsApp prozradí Facebooku například telefonní číslo, informace, které jste vyplnili během registrace, taky, takže například vaše jméno, informace o vašem telefonu, to je znamená model, typ, no prostě jaký používáte telefon, jakého používáte operátora, IP adresu, ale i veškeré platební transakce, které jste provedli skrz platformu WhatsAppu. Udělali jste někdy na WhatsAppu nějakou platební transakci? Jestli ano, napište mi prosím dolů do komentářů. Dále WhatsApp může sdílet například kontakty, WhatsAppové statusy, polohu nebo e-mail telefonu, což je mezinárodní identifikační číslo telefonu. To nejdůležitější, vaše soukromé zprávy, zůstají nadále šifrované a soukromé a nemůže k ním ani WhatsApp, ani Facebook. Takže zde bychom obavy mít nemuseli. No a co se stane, pokud s těmito novými změnami prostě nesouhlasíte a v aplikaci je neodsouhlasíte? To je jednoduché. WhatsApp 8. února vám prostě nepojede. A nejen 8. února, ale prostě od té doby ho prostě už nebudete moc používat. No a proti tady tomu se vyhradilo poměrně dost uživatelů a dokonce i Elon Musk napsal na svůj Twitter, abyste používali aplikaci Signál. To měla docela vtipnou reakci na burze, kdy v pondělí vystřelili o 500% akcie společnosti Signal Advance, která ovšem s aplikací Signál nemá vůbec nic společného. Kromě aplikace Signál máte ale i jiné alternativy, jako je Viber nebo Telegram. Nezapomeňte si ale aplikaci Telegram zapnout šifrování zpráv, protože po nainstalování této aplikace šifrování zpráv není nastavené. No a moje rada na závěr. Pokud máte v telefonu Facebook, tak je blbost mazat WhatsApp. Čau.